Dneska si s náma přišel popovídat Martin Xander, vedoucí Expedition Clubu o tom, jaké to je vést Love Brand v cestovním ruchu. A uvidíte, že ačkoliv si založíte firmu v Brně, tak i přesto se můžete vrátit a bydlet tady u nás v Ostravě. Krásný hezký den, ahojte patrioti, vítám vás u našeho dalšího podcastu Rožní. Tak jako vždy je tady se mnou Martin Hikel. ahoj Martine. Čau patrioti. A máme zde i zajímavého hosta. A to hosta nám představí přímo Martin. Já? Aha, tak dneska e, do podcastu přišel Martin Xandre, což je podnikatel, cestovatel, horolezec a právník a především e, CEO Expedition Clubu, nebo Expedičního klubu. Martine, čau. Ahoj, děkuji moc za pozvání a jsem rád, že jste mě pozvali a že jsem tady s váma. A... Dal jsem dobře ten výčet těch tvých titulů všeho, zvládl jsem to nebo nebylo by ses nějak jinak tituloval? Myslím, že jsi to zvládl. Já si říkám asi vedoucí Expedition Clubu, dneska je moderní to CEO, ale myslím, že tam nic nechybí. Samozřejmě v dnešní době neposlední řadě otec, že jo? Otec. Tak to, <laughs> tak relativně je čerstvý, je. ještě Přesně tak, ale jinak říkáš to správně. Fajn. Uh, co je pro ty, co neznají Expedition Club, uh, dokázal bys ho nějak v pár větách představit? Je to v mých očích nejlepší cestovka v České republice. Je to cestovka, i když tomu tak neříkáme. Je to Love Brand za mě. A je to prostě outdoorově zaměřená cestovní kancelář, která dělá věci s příběhem. Děláme prostě všechno od polárních výprav po výstupy na osmitisícovky, po roadtripy do Střední Ameriky, do Afriky. Takže jako máme hodně variabilní záběr a myslím si, že děláme věci, které nikdo jiný nedělá v České republice. A jsme jako zvláštní speciální tým, že máme členy a jsme taková jako komunitní záležitost hodně. Mm -hmm. A to jenom se zeptám, protože já už jsem od začátku říkal, že to úplně není moje téma, pro mě je největší mm -hmm. expedice vyšla na Lisou horu, tak nevím, jestli úplně do toho mm -hmm. zapadnu, tak možná jenom se úplně blbě zeptám, v dnešní době fakt si nemůžu koupit zájezd někde do Amazonie nebo ně, na nějaké takové zajímavější místo, nebo je to tak fakt výjimečné v tom, že je to nějaká destinace, kde se člověk nedostane? Ale samozřejmě o, naše portfolio dělá třeba 90% věcí, které se dají udělat po vlastní ose nebo s někým jiným, ale jako ta špička toho ledovce je fakt něco, co si troufám říct, že o, dokážeme udělat jenom my. O, například, o, když jedeš prostě do autem, tak těžko prostě se ti v Gambii nějak objeví vozidlo, a potřebuješ ho tam nějak dostat a tak dále. Takže m, myslím si, že fakt děláme věci, které s ostatníma lidmi si jako nedovolíš nebo není to možné. Ty jsi říkal, že vy si neříkáte cestovka. Já si pamatuju ještě doby, kdy jsi byl na to slovo úplně alergický. Jak si teda říkáte? No, my si říkáme Expedition Club, takže klub. Máme takové jako interní pravidlo: s cestovkou bych nejel, což samozřejmě není pravda, protože formálně cestovka jsme. A ono, vlastně, kdysi jsme bývali spolek, ale přišel, řekněme, živnostenský úřad a ten měl trošku jiný názor na to, jestli bychom měli být cestovka, takže už posledních 6-7 let jsme všechno jako legálně, formálně cestovní kancelář a kdybych říkal, že cestovka nejsme nebo neděláme zájezdy, tak bych vlastně jako lhal, takže je to tak, jsme mm -hmm. cestovní kancelář. No, můžu, no můžu, se jenom ještě doptat, teda, máš nějaké příklady toho, fakt, co je naprosto výjimečné, protože říkám, jako pro mě je to ta Lisa Hora, jako že jakoby vrchol mých fyzických zdatností a všeho, tak já opravdu nejsem že co na tom, na, no, jsme spolu nebyli ještě na horách. No. Uh, tak, jenom, co je teda uh, reálné nebo není reálné, co dokážu fakt představit, že jako autem hmm. do Hany, že normálně se nedostanou, nebo máš tak ještě nějaký další příklady? Já, zkusím, já zkusím dát příklady tohoto roku a různě variabilní z různých jako klimatických pásů a tak dál. Tak uh, třeba máme uh, sjezd uh, řeky v džungli na voru, který si lidi sami postaví a potom jedou 250 kiláků na voru. Není to takový ten vor uh, jenom z kmenu, je to, tam jsou i nějaké z pneumatik a tak dál. To je například jedna věc. Potom jdeme na 8000, což jako lidi si to můžou koupit u nějaké agentury, ale my to děláme pro naše členy zdarma, což je na tom jako velmi speciální, k tomu bych pak se klidně ještě dostal. Potom děláme třeba polární výpravy, s 200 km polárním Gronskem nebo třeba špisberkama, kdy vlastně máš třeba pušky proti medvědům. Potom jsme teďka opravdu se vrátil kamarád týden zpátky, respektive průvodce, který vzal auto z České republiky, konkrétně z Kunic, dojel až do Ghany, Tože 8 tisíc km přes fakt jako zajímavé státy Gvinejského zálivu, kde je Liberie, Pobřeží Slonoviny, Kotorivore, což jsou jako i docela nebezpečné státy a opravdu tam v některých vesnicích neviděli Bělocha x let. Uh, a takových věcí by bylo víc. Takže děláme fakt si myslím zajímavé věci a. Stačí se podívat na naše webovky, no. Mm -hmm. Ty budou mluvit za mě. Je to spíš taková výprava za dobrodružstvím, uh, míň Takže takový Indiana Jones, trošku některé ty záběry z těch filmů, jako jak tamto Amazony, nebo tak něco, co vidím třeba v některých filmech, tak u vás si můžu zažít na vlastní kůži. Do no jisté míry, jo, ale my máme pořád nějaké limity, které jsou hlavně bezpečnostní. To znamená, máme samozřejmě hlavu někde ve snách, v mracích, ale musíme si zase dovolit dělat jenom to, kde ty lidi, když to řeknu přehnaně, nezabijem. Takže má to nějaké limity určitě. Jež, takže ještě jste, jakoby, jak to říct, no, jak to říct pěkně, no, o nikoho jste nepřišli ještě. Všichni ještě. se vrátili, musím zaklepat a myslím si, že je ve zdraví. Já, já se omlouvám, já se budu blbě ptat, protože je to úplně mimo, mimo, můj svět, takže mě to zajímá a možná se blbě ptám no, ty no. cestovky, kde ti lidi umírají, většinou těm se moc nedáří. Mm -hmm. My jsme zase jako zodpovědní. Třeba teď příklad z hany, jak se vrátili nebo k zálivu, tak tři skončili na kapačkách ve fakulce z malárií. A setkali se na jednom pokoji. Ale to prostě tomu předejít nemůžu. To se prostě A to je součást toho zážitku, víš. Ona neskončila ta výprava ještě. Ona ještě pokračuje je ne? v nemocnici. Uh, co, je, co je pro mě zajímavé, ty už to tady nakousnul, vy jste dlouhou dobu byli vlastně spolek, čili vy jste byli neziskovka. A v jednu hmm. chvíli se to přehouplo a dneska jste normálně seročko. Čili vy jste z nezisku, kdy to bylo, bylo to vždycky jako něco, co tě živilo, nebo uh, si postupně přešel z nějaké, řekněme z nějakého snu, který si dělal uh, po odpoledních do toho, že tě to nezživí? Samozřejmě ten začátek bývá většinou s entuziasmem, to znamená ty věci děláš zadarmo, děláš to fakt jako značení, primárním účelem není ten zisk. Takže vlastně hned po škole jsem si řekl, že chci rok cestovat a spojit to příjemné s užitečným, že mi to třeba zaplatí ty cesty, tak to bylo jako jediné, co mi z toho stačilo. Ale potom, když jsme dva roky jako to dělali pravidelně, opakovaně, už to mělo nějakou strukturu a tak dál a tím, že jsem právník, tak si člověk jako uvědomí, že by bylo v pořádku to nějakým způsobem jako zlegalizovat, protože to je fair. Ale zase jsem za tance toho, že zrovna v tomhle oboru, kdy člověk prvotně prostě vezme Partu kamarádů, někam jede, tak uh, ono udělat cestovní kancelář není jako zase tak jednoduché. Jo? To je koncesovaná živnost, je to trošičku složitější než jiný druh podnikání. Takže uh, ty dva roky jsme to dělali z nezisku. Ne, že bychom chtěli nějakým způsobem jakoby krátit daně, ale proč nám to přišlo jako strašně komplikované, nerozumné. A opravdu, když jsme viděli, že to má velký potenciál a uh, že už jsme strukturovaní a i něco nám to málo viděla, tak v tu chvíli jsme to překlopili do SROčka mm -hmm. A vzali jste si nějakou inspiraci ze zahraničí, že třeba taková uvozovka hned cestovky nebo organizace jsou v zahraničí, nebo to bylo čistě jako by na základě toho vašeho prožitku, zážitku a to, jak se to nabalovalo nějak automaticky samo? Já bych řekl, že to vzniklo všechno organicky. My jsme se nikdy neinspirovali, že bychom se koukali na stránky jiných cestovních kanceláří nebo v zahraničí. Samozřejmě Člověk uh, nemůže se vyhnout toho, že se někde inspiruje, protože když ho miluje cestování, tak prostě se kouká na články, kouká se na videa a tak dál. Ale u nás to vzniklo určitě organicky, že vlastně i průvodce, jsme nabírali z řad kamarádů a doteďka si to hlídáme, že externě prostě nenabíráme a nabíráme jenom kamarády kamarádu, že jsme hodně taková komunitní uzavřená společnost a v tom si myslím, že jsme speciální. a Jde to udržet jenom ve chvíli, kdy jsme relativně malí. Takže máme dokonce jako malý počet těch výprav, tomu říkáme výpravy, zájezdy. Takže jsme fakt komunitní záležitost a inspirace spíš ne. V dnešní době samozřejmě už, když má člověk vyšší cíle, tak, tak má nějaké jako, jak bych to řekl, guru nebo kdo se mu líbí, ale spíš ne. Teda. Když jste tak, když jste se na čísla, tak kolik vás vlastně je dneska v tom? Realizačním týmu uh, té firmy? Kolik, kolik máte průvodců, kolik máte třeba členů? Mm. Je nás pět, kteří se tím živí, uh, s tím, že všichni, kteří se tím živí, tak jsou zároveň i jednatelé a prostě spoluvlastníci. A dohromady máme 35 průvodců, s tím, že máme 100 zájezdů ročně. Takže ono to vychází, že jeden průvodce průměrně odvede tři zájezdy. S tím, že někdo jich odvede více, pro někoho je to jenom koníček, pro většinu z nich, že mají standardní job a tohle to je takové z pestředních uh, celoročního bytí. Uh, a máme, řekněme, ročně 800-900 lidí, co s náma vědou a členů máme tisíce, třeba 4 tisíce, jako za tu naši osmiletou činnost, tak se to tak nějak nazbíralo. Ale myslím si, že, jako, že ten záběr máme širší, protože my se nesnažíme do jisté míry lakat jako koukoliv, kdo, kdo s náma jezdí. My se naopak snažíme být trošičku uzavření, takže privilegujeme naše členy. A místo toho, abychom jakoby, se snažili narůst do objemu, že bychom řekli ty, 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 jeď s náma, tak těch akcí máme pořád 100, bude jich 100 i za pět let, to je jako moje vize. Ale nevadí nám, když prostě o nás veřejnost ví a říkáme, hej, tady Expedition Cloud jsme fakt dobří, takže je ten... taková, vypka dostat se k vám. Počkej, to trošku zní jako, že jen tak někdo s váma nemůže. Takže když, když, Tom se rozhodne, no, já, že mys, lisa málo. Já jsem by... se díval na webovky, já určitě bych nemohl. A ah, tak ty, tu osmitisícovku bys nějakou mohl zkusit. Ne? <laughs> ne, každopádně, když by Tom prostě chtěli na nějakou výpravu, zase vy tam máte různé obtížnosti těch výprav a máte hmm. tam i výpravy pro, řekněme, netrénované nebo uh, méně odvážné. Ne, určitě. My tam máme od obtížnosti 1 až 5, takže každý si přijde na své. Uh, my to máme tak, že máme některé akce pro aktivní členy jenom, to znamená opravdu uzavřené. Takových akcí máme třeba 10%, tam se nedostane někdo, kdo s náma už jako vícekrát nebyl. A potom jsme měli zavedeno přednostní přihlašování na některé akce, které úplně jako zdevastoval COVID, protože v tu chvíli by bylo hloupé jako si podřezávat větev, že bys, že bys nebral nějaké lidi, účastníky, když prostě se nikam nedalo jezdit. Ale teďka jsme udělali nový web, bude nová členská sekce, a opravdu třeba na třetinu akcí chceme mít přednostní přihlašování aktivních členů, že fakt chceme privilegovat, protože my ještě jsme speciální v tom, že my se snažíme garantovat lidem, že se jde dobrá parta. A to dokážeš jenom, když ty lidi už znáš. Takže ti lidi, co s náma byli, máme na ně nějaké reference, známe máme je hodnocené, tak ty se snažíme privilegovat a skládat jakoby, účastníky výprav hlavně z nich. Ale to neznamená, že jsme uzavření prostě pro veřejnost, kdokoliv se může přidat, ale řekněme, že otevřené tenhle ten rok bude otevřených třeba dvě třetiny výprav. No, takže 66% a zbytek bude fakt jenom pro ty členy, řekněme za odměnu. Takže mm -hmm. takhle to funguje. – A v čem je rozdíl ta výprava, když je to pro ty privilegované členy? Je to náročnější? Je to, nevím, že v té osmi se někde hlavou dolů letíte nějakým pádem nebo něco, nebo jako je Jasně. to něco takového, že to fakt si musím prožít nejdříve dvě, tři, dva, tři výlety s váma a pak teda můžu na něco jako extra super. My ty uzavřené výpravy máme trojho druhu. První, ta třetina výprav reflektuje počet nových výprav, které máme každý rok. My fakt každý rok máme třetinu výprav úplně nových, nové programy, jo, že se snažíme furtočit nové destinace, aby to bylo zajímavé i pro ty průvodce. A na tyhle ty akce chceme mít přednostně přihlášování aktivních členů, protože je to za odměnu pro ně a zároveň tím, že jsme tam nebyli, tak budeme radši, když tam budou ověření lidé, to znamená, tam může být větší aspekt, hmm. že si něco pokazí a tak dál, takže to je jakoby win-win pro obě dvě strany, oni zase mají jistotu, že tam budou jako známí lidi. A pak je další typy akcí, které jsou vlastně zadarmo pro ty Třeba tu osmitisícovku, to je špička naší klubové činnosti, tak to fakt děláme zdarma, že my dotujeme toho organizátora, což jsem já, což jakoby to není levná záležitost, a oni si zaplatí jenom své náklady, takže my nevezmeme ani korunu od nich. Uh, to jsou ty expedice, a pak je ještě třetí kategorie výprav, a to jsou akce pro aktivní členy, to je třeba příklad ten rok Dufour Spice ve Švýcarsku, nevyšora Islandu minulý rok a tak podobně. A ty jsou vlastně taky za odměnu a jsou to spíš takové kratší akce, které nejsou drahé a my jakoby, té komunitě naši vracíme něco, jako dáváme něco navíc. Ale pořád ta, to základní jádro pudlu je 90% výpravě komerčního že, samozřejmě způsobu, protože se musíme něčím živit. Hmm. Mně ještě napadá, co mají všichni ti vaši účastníci společného, nebo jde tím vaším klientem, jako, jaké to jsou buď charakterové vlastnosti, hmm. nebo jsou to, nevím, jak, to, jak je rozdíl, co zaměstnanci podnikatela, nebo pracují ve stresových oblastech, nebo jak, dá se to nějak kategorizovat, nebo je to úplně napříč? Z tohohle pohledu, jak jste řekl, ty se nedá. Samozřejmě, proč 4 000 lidí říct, že to jsou, já nevím, mladí lidi. Jako dalo by se říct, že průměrný věk je třeba 25 až 40, ale spíš bych řekl, že jsou to lidi volnomyšlenkářští na naší krevní skupině, nalazení, protože my jediné, co jako lidem garantujeme, je, že Prostě ty lidi, co si vybíráme, co s námi jezdí, tak nebo chceme, aby ta komunita, která se bude, byla podobné krevní skupiny. To znamená, asi to jsou prostě sportovně založení v pohodě lidi a není důležité, jestli ten člověk má, nevím, příjem 100 tisíc, 20 000, jestli pracuje v Kauflandu, nebo jestli je to nějaký přední mm -hmm. manažer a tak dál. Spíš musí být prostě v pohodě. Takže to je jediné. Ale to je asi, každý člověk to tak má, že mm -hmm. má kolem sebe lidi v pohodě. No. Mm -hmm. Se snaží mít, tak. Krom toho, že vy máte tady ten VIP list, tak vy máte i blacklist, že? Jsi mi říkal. Máme. Uh, <laughs> samozřejmě někdy se objeví černá ovce, která… Propadne skrz síto a pak dělá problémy na výpravě. Jo, tak uh, každý znáte nějakého prostě problémistu a když ten člověk nedělá prostě dobrou atmosféru ve skupině, tak uh, a my to víme, tak asi není dobrý nápad ho brát znova, protože… si Zadělává na problém, že? Protože pak bude mít revoltu ve skupině, budou lidi nespokojení. Mm -hmm. No a tím smyslem, tím cílem, teda říkal si, že nechcete mít těch kurzů mnohonásobně víc, nechcete ani vás být interně, vás je teďka pět, si říká, co vás mm -hmm. to živí, plus mm -hmm. někdo do vám pomáhá. Mm -hmm. Tak kterým směrem to má jít? Jako do té kvality, asi předpokládám, mm -hmm. ale v čem? Jako je to to, že jsou nějaké výlety, na které si netroufnete a říkáte si, že ještě musíme chvilku počkat, ale necháme si to na později. No, uh, um, to zkusím vysvětlit takhle. Tím, že nechceme růst do počtu výprav, tak samozřejmě um, ten růst musí být někde jinde. Jo? To znamená, ty výpravy budou prostě větší, dražší, budou kvalitnější, budou mít příběh a tak dál. A my jsme pět let zpátky, jsme víc než 50% akcí měli nějaké auto výpravy na Balkán, jaká Bosna na pět dnů, týden, jo? prostě do deseti tisíc. A teďka už máme dvě třetiny výprav letecky, ale už to jsou fakt jako výpravy na tři týdny, Jižní Amerika, prostě té řeky na tom vodu. Plavba na Jan Mayen, což je ostrov mezi Špicberkem a Grónskem a Islandem, kde prostě tu už stojí 100 000 a prostě jdeš tam čtyři dny severním ledovým oceánem a tak dál. Takže uh, každá tahle akce už je jako náročnější na čas, přípravu, finance a uh, pokud by například do té Bosny ze, ze vzorku 100 lidí jelo třeba 80 lidí, tak na tuhle akci už pojede třeba jenom 5 lidí, protože je to dlouhé, je to drahé, nemají na to zkušenosti. Takže my si musíme co nejvíce rozšiřovat jakoby, tu členskou základnu. A čím máme větší, tak tím si můžeme dovolit dělat náročnější akce s příběhem. Tam nejde o to, jako bohužel tyhle ty náročnější akce bývají i drahší, to je jako ten problém. Ale v tu chvíli si můžeme dovolit vypsat tuhle akci, i když tam pojede potenciálně třeba jenom 10 lidí, protože máme tu členskou základnu 10x větší, takže prostě tím si ten propadnou a ta akce se zaplní. A to je prostě cíl, ty akce mít s příběhem a každá má být unikátní. Ale tím pádem je i pracná, takže, takže tak. Ty jsi tady zmínil, že Expedition Club je trošku love brand. Co si pod tím představuješ jak, to, jak se to vlastně projevuje? No, uh, možná je to zní jako na myšleně, ale myslím si, že prostě když se řekne Expedition Club a ti lidi, co nás znají, tak to v nich rezonuje, že to je fakt něco unikátního a je to spojené samozřejmě s tou komunikací vůči, vůči jako té veřejnosti, jak vypadají tvé webovky jedno s druhým, ale pak v reálu si myslím, že je to vůli toho, že Lidi se fakt k nám vrací, to znamená, víc než 50% lidí prostě je, jede s náma znova, a ten, kdo s náma jede, tak už podle mě nikdy nepojede s nikým jiným. Jo? Že prostě neodcházejí ti lidi. Jo? Když už jednou propadne sítem, tak už tam prostě je záčkovaný a zůstane u nás. Mm -hmm. No, vy máte totiž poměrně dobře propracovaný ten marketing a to šlo organicky, nebo to jste si od začátku zaplatili na to nějakou agenturu, protože za mě to velmi jako dobře propisuje to, co potom skutečně ti lidi dostanou, což je jako důležité, aby to bylo autentické. Že neříkáte, bude to takhle a pak ti lidi s váma jedou a zjistí, že to je úplně jinak. Tak u vás se to jako docela dobře daří jako podchytit, ať už graficky, nebo i vlastně tím, tím obsahem, že to skutečně tomu odpovídá. Jak, jak tohle děláte? Jak, jakou třeba velkou, jak velkou váhu tomu věnujete? Kolik, kolik peněz mm. do toho tlačíte a tak dále? Za grafickou a marketingovou tvář Expedition Clubu je zodpovědný Ondra Švirák u nás. A je to jeden z těch náčtyř, čtyř, s tím, že on marketing nikdy nedělal. On vlastně začal od píky a teďka už je docela profík ale nebývalo tomu tak. A já si myslím, že u nás jsou hlavně dvě věci, které ten marketing definují. A to je to, že máme obrovskou výhodu proti ostatním produktům, že uh, my se prodáváme sami, protože my máme fakt činnost, které lidi, která lidi zajímá. A když se podíváte na, nevím, například nějakou pojišťovnu, která nabízí nějakou pojistku nebo prodejce praček a tak dál, tak to nikoho nezajímá. Takže oni to musí prostě nutit těm lidem, jo, otravovat je, ale u nás my máme prostě krásné fotky a lidi to opravdu zajímá, sami si to vyhledávají. Takže uh, to je obrovský benefit. No a potom my máme velkou. Poptávku versus nabídku, to znamená, máme opravdu převis poptávky třeba 150 ku 100 takže my do jisté míry ani ten marketing tlačit nemusíme, jo? protože máme sice nějaký, samozřejmě chceme, abychom rostli, ale tím, že máme všechny výpravy plné a, jak jsem říkal, ten limit těch 100 výprav nechceme překročit, tak vlastně není třeba do toho lít peníze a dáváme do toho opravdu pár tisícové měsíčně. Jo? Takže Uh, to je způsob, jakým marketing děláme a ten obsah, tak uh, Ondra je systematik, On to dělá velmi jednoduše, dá čtyři fotky, dá tam jeden font, všechno je synchronizované napříč uh, sociálníma sítěma, Instagram, Facebook, web, všechno je velmi podobné, ale dělá to lehkou formou, jednoducho, jo? že není to přeplácané a funguje to, takže to, jako velký respekt Ondrovi a je fakt šikovný. A kromě toho dělá videa, lítá s dronem a jak jsem řekl, prostě ten, ten produkt se prodává sám, je to fakt paráda. Takže firmě se daří? Já bych řekl, že se firmě daří, no, teďka. Samozřejmě, COVID tomu na dva roky hodil zpátečku, což asi jako všem subjektům v cestovním ruchu, takže si nestěžuju. Ale teď jsme jako lepili COVID, ale teďka i vyhlídky vypadají velmi slibně. A jak se vám ten COVID podařilo zalepit? Protože ty možnosti byly asi dosti omezené, když podle to, co tady říkáš, ty všechny ty vaše výpravy, jsou většinou jde do zahraničí, což asi nebylo úplně jednoduché. No, přes prvotní facku, kdy vlastně tři měsíce se nedalo jezdit vůbec nikam, teďka člověk měl jako všechno plné, že jo, letenky uh, nakoupené, služby nakoupené a uh, vlastně byl úplně bezradný, tak uh, jsme se nějak otřepali a důležité bylo pro mě si uvědomit, že jsem udělal to nejlepší, co se dalo. Víš, jakože Uh, nebylo to tam, že se to stalo nějakou mojí chybou, ale já jsem fakt dle svého svědomí dělal ty nejlepší věci a všichni jako v týmu a když se prostě nedalo, tak jsem se s tím smířil, že to je osud a uh, to je jako moje psychické srovnání s tím. No a potom finančně, tak my jsme měli úžasné členy, účastníky, kdy my jsme jim jako nabídli možnost vrácení peněz, ale stejně 95% si u nás ty peníze nechalo jakožto zálohu. Bez nějakého ještě byl lex, lex covid nebo ty Takový ten, že jsme uh -huh. nemuseli vracet peníze, tak my ještě předtím, než se to zavedlo, tak jsme vlastně oslovili všechny lidi a oni si to u nás nechali. Takže jsme měli nějaký kapitál, nějaké cashflow na přežití, a potom jsme dělali nějaké dílčí snahy prostě o to třeba kompenzovat kancelářskou mzdu tím, že jsme dělali akce v tuzemsku, které neměly nic vydělat, ale místo toho, abych organizoval vypravy z kanclu, tak jsem jel kružné hory třeba. Jo, a vydělalo to pár tisícovek a byla to moje vlastně mzda v kanclu. Takže jsme se snažili nějakým způsobem, ale to byly fakt mikrověci. Jo. V rámci toho, kolik peněz potenciálně zisku a obrotu jsme ztratili, tak to spíš takové srandy. No. – Takže někdo chtěl do Jižní Ameriky do Anta místo toho jel do, do kružných hor? – Ale my jsme měli fakt... Úžasné, úžasné story, jo. protože pak po nějaké chvíli, třeba v létě, se otevřely jednotky státu a lidi měli je do Armenie, už měli domluvenou dovolenou. A teďka jsme řekli: Hej, tak Albánie je otevřeno, pojďme do Albánie. Takže místo letecky do Armenie a autem do Albánie, Oni, OK, a osm lidí z devíti jelo, takže si doplňme posledního člověka. A máme obrovskou výhodu v tom, že my jezdíme v malých skupinkách, které jsou tím pádem flexibilní, jo. protože u nás to je taky hlavní věc. Jezdíme maximálně v deseti lidech, devět lidí plus průvodce, takže malé skupinky, aby to bylo osobní, aby si všichni dokázali poznat a tak dál. A tyhle ty skupinky dokážeš fakt jako lépe převést, zmanéžovat, takže to nám hodně pomohlo, jo? že jsme, ti lidi fakt chtěli někam, oni byli hladoví, cokoliv se otevřelo, tak prostě potom hrábli a jeli. Takže tě nás hodně podrželi, naši účastníci. A teď je ten trend, že opravdu ten hlad potom je? Já si myslím, že je pořád stejný. Jo, samozřejmě někteří lidi říkali, že lidi jsou hladoví, ale to je spíš, že prostě byli zvyklí, že dva roky to je na nějaké úrovni, že se necestuje, lidi mají obavy prostě z covidu a z jiných věcí a teď se, dost, se to dostalo do původních čísel, takže hlade stejný si myslím. No tak já možná tady otevřu ještě takové jedno takové rýpavější téma. Hmm. Já jsem si dělal přípravu, díval jsem se na webovky a ty máš vlastně firmu v Brně. Hmm. Tak ano. jak... a prý bydlíš tady, v Moravskoslavském kraji. Chy, to já jsem vlastně dostan... neřekl, on ne, hlavně patriot, jo. No právě, no. A, říkám, a, já jsem si říkal, Martin, ty tady svěš někoho z Brna, jako takhle. Mm. Ale tak ty jsi prý odsud, že? Já jsem odsud, já sdílím stejnou historii, jak tady Martin, moderátor. Uh, studoval jsem práva, takže jsem pět let žil v Brně a potom jsem tam v Expedition Clubu zůstal. Byl jsem tam další Aha. čtyři roky, ale celou dobu jsem myslel, jsem tam měl v té hlavě ten maličký otázek, chci se vrátit do Ostravy. Že? A teďka práce, teďka no. jsem si tam našel budoucí manželku, ta byla z Pardubického kraje, takže tam neměla s Ostravou vůbec nic společného, ale pomaličku jsem to všechno tak jako budoval ten plán a pak bum, čtyři a půl roky zpátky jsme se přestěhovali zpět. Manželka že ho šla úplně do neznámá, ta je teďka největší milovník Ostravy, větší než já. Aha. A je to strašně super to vést konkrétně v tomhle oboru tak dal, z takové dálky, protože máme ještě kavárnu a tam je to takové jako slité všechno, že prostě ty jdeš do práce a teďka ti splývá soukromý život s profesním. Tady v Ostravě kavárnu máte nějakou? Ne, v Brně. V Brně. V Brně máte, aha. A tím, jak jsem se odstěhoval, tak tam vznikla jako distance 200 km, takže když po mně někdo něco chce, tak já řeknu, hej, jsem v Ostravě, bohužel. Takže jezdím jednou týdně do Brna ve středu vždycky, tam si oblítám všechny schůzky a jinak samozřejmě dokážu pracovat přes mobil, internet, home office, takže už manažuju to odsud, ale z podstaty naší činnosti není třeba jako být fyzicky v Brně. Stačí Nemáte žádnou teda kancelář jako Expedition Club? Nebry? jo, máme, máme. Všichni se tam schází, ale já tam jsem jenom ve středu. <laughs> všichni se tam schází, kromě tebe. <laughs> no tak oni jsou taky pořád na cestách. Třeba dneska, pondělí, tak Vítě Dubec je v Dolomitech, leze Tomáš Cimer je na horského vůdce, Ondra je na přeběhu Majorky, výpravy, takže stejně v práci nikdo není, protože všichni jsou po světě, takže co bych tam dělal? Takže sami. jenom kdyby, když je potřeba, tak máte nějaké zázemí, ale jako ve výsledku tam nejste. Jako tak tam, často, je ta, ne? tam, je, ta klubovna, ne? No. To je ta kavárna, to je, to, je vlastně trošičku slité dohromady, jak si říkal, ne? Uh, my mám v Brně takovou, já tomu říkám, studentská kolej, takový prostě barák pro vnitý, kde je úplně všechno. Jo? Tam je coworking, kancly, my tam máme kancel, teď tam sídlí jako jiné firmy, dole je kavárna, boldrovka tam je a tak dál. A ona si to, že je vlastním životem, to je jako úplně oddělené, mají to jiní lidi, je to jiní zaměstnanci, jiný účet a tak dál, ale paradoxně to má stejné jméno, protože kdysi to bylo mm -hmm. spojené. A tam máme jako sídlo no. s tím, že no, asi mm -hmm. tak. No. – Mě by ještě možná víc zajímalo, jako, jestli budeš ti osobně opravdu říct, jaké to bylo pro tebe vrátit se tady zpátky? Co byly ty pro a proti. A co nakonec bylo to, co převážu, že se nakonec rozhodl, že tady se teda vrátíš. A co, proč teda tvá a, přítelka je jenom manželka? Manželka, manželka, manželka? manželka je teďka zastánkyně Ostravy. A podívej, Brno pokud se bavíme, že bydlíš v centru, tak je velmi napěchované. Je to taková menší Praha, takže jako pro Ostravu, když, pro Ostravaka, když přijede do Prahy, tak je to šok. Že? Jo. Centrum Brna je hodně podobné a ještě to vyeskalovalo hodně v budoucnu. Teda teďka v poslední době, že tam prostě je úplně narváno. A není tam jako moc příroda a Ostrava je taková pomalá. Všichni to tady známe, všechno je roztahné, do životního prostoru, všude dojedeš autem. Už se hodně zlepšila i třeba gastro a kulturní scéna, že když člověk chce, tak se jako najde. Sice to není tak, že když do centra prostě narazíš na tři nějaké události, to jako ne, musíš jít cíleně, ale jako není tady úplně nuda. A tím, jsem tady vyrůstal, mám tady prostě rodinu, zázemí, znám to tady, mám tady kamarády, tak pro mě to bylo, a ty Beskydy samozřejmě, tak pro mě to byla jasná volba celou dobu. Brno byla přechodná jenom stanice a ta ostrava, já jsem nad tím ani nepřemýšlel. No a manželka, tak Ona si tady našla super práci, přesně tu, kterou chtěla, jako jedinou, která byla možná, což je v Kalersov Ostrava. A strašně se jí líbí to, že tady je zeleň, že jo? jsme měli psa, hasky, že bydlíme u Komeňáku. Teďka fakt vyjdeš z baráku, můžeš psa mít bez vodítka, všude dojedeš tím autem. Je to takové klidnější prostředí, není to tak uspěchané, což si myslím, že je asi to nejdůležitější, co třeba jí imponovalo s tou práci samozřejmě. Mm -hmm. Takže jde vést brněnskou firmu pěkně z Ostravy. Na to Jdeme. se stále zeptat. Tak, tak, to, to přesně, chtěli všichni slyšet. Přesně, přesně tak. Že všichni ostatní by se měli taky vrátit? Tak samozřejmě. Tak my máme aktivity teďka už v Praze. Právě, že zakládáme klub a, a kraje v Praze. No tak pustíme jim tenhle podcast, zať, ať, se taky nainspirují trošku. No. Ale byl je, že ta firma je furt v Brně. To znamená, jako by to gro, to podnikání a ty peníze a tak, ta činnost je fakt jako v tom Brně. No. To znamená... Tak to bude krok číslo dvě, ne? Mm. <laughs> A tak zase, to je dobré, sam si to řekl, že už se trošičku jako od toho můžeš odprostit, jakože hele, já jsem teďka tady, to teď není můj problém. Vymyslím něco v Ostravě určitě. Jo, v okay. letech. Uh, kolik, kolik, let vlastně má Expedition Club dneska? Mm -hmm. Uh, my jsme začali Expedition Club uh, datovém oficiálně 2014 z mého pohledu, ale Expedition Club sám o sobě vznikl už v roce uh, 2013 a založil ho vlastně Albert s tím, že uh, to byl takový spíš studentský projekt, kdy on bral kamarády prostě s dodávkou na Ukrajinu nebo do Banátu a tak dál. Jako bylo to velmi levné, jo? za 15 korun na 4 dny na Ukrajinu a tak dál. A v roce 2014 jsme se nějakým způsobem střetli, a řekli jsme si, hej, to je jako zajímavé, pojďme to trošičku rozvíjet. Takže opravdu ta profesionalizace a to, že byli dva lidi už u toho, tak vznikla až v tom roce 2014 s tím, že my jsme to táhli spolu do roku 2016, do konce roku a pak se to rozdělilo a mu právě zůstala ta kavárna a mně zůstal Expedition Club, ta cestovka. Mm -hmm. Takže je to teďka devátý rok, ale oficiálně řekněme, už je to deset let, ale v té době to nemělo ani logo, řadně webovky, takže to byla spíš facebooková skupina na, na internetu, že jo, takže nemělo to ani vlastně ičov e vlastně, když tak mm. řeknu. Mm. – No a za tu dobu, tak ty jsi řekl, Expedition Clubu se daří moc pěkně, že jo, vybudoval si komunitu fungující, vydělávající firma. Je něco, co bys udělal teďka jinak? Vidíš někde, že byla nějaká křižovatka, kterou bys prostě dneska vyřešil jiným způsobem? – Jsou tam nějaké minoritní věci, ale nějaká zásadní věc určitě ne. Já jsem jako spokojený s tím, jak to lidi vnímají a to je pro mě to nejdůležitější. Jo, samozřejmě finančně jsme nasekali tolik seker, jo, protože z uh, podstaty věci, my pracujeme s lidmi lidé jsou generátory pro, problémů sami o sobě a teď, když jezdíš do 100 výprav ročně do 80 států po dobu více let a v každé děláš nové programy, tak se prostě nejde nějakým způsobem vyhnout uh, nějaké chybě. Možná bych o, zavedl dříve optimalizaci nějakou, jo? že prostě neděláš všechno v tabulkách v Excelu a všechno máš v cloudu, i když to jsme jeli jako ze začátku. Ale spíš si myslím, že žádná velká chyba tam nebyla v mm -hmm. těch A tak naopak, když teda nebyla žádná chyba, tak co, co bys řekl, že je trošičku ten, jako jestli jsi schopen to pojmenovat, co je ten klíč k tomu úspěchu, nebo co bys poradil, proč to, proč to tak dobře funguje? U nás to jsou na 100% lidí. Myslím si, že v jiných oborech to tak být nemusí, ale u nás je to všechno postavené na osobních vazbách. To znamená, kdyby u nás odpadla ta úzká čtyřka, tak si myslím, že by se mohla sesypat celá ta struktura i těch průvodců, protože oni jsou na nás zvyklí. Prostě ta komunita těch průvodců a těch lidí, co to dělají, je úplně alfa omega a vždycky říkám, že u nás je průvodce na prvním místě, což je trošku paradox, není zákazník hmm. na prvním místě, ale když je spokojený průvodce, tak jsou pak spokojení i ti účastníci. Takže u nás dokonce filozofie taková, že průvodce si vybírá, kam jezdí. Já, jakožto vedoucí firmy, tak já neurčuju, že se pojede tohle, tohle, tohle. Hmm. My nevystavíme portfolio výprav na rok a doplňujeme průvodci. Průvodce přijde, osobně si s ním sedneš a on řekne, Hele, mě by zajímalo tohle, mě by zajímalo tohle. A já pokud to je aspoň trošičku v rámci nějakých mezí, že to třeba není úplně blbos, nebo že ti lidi tam prostě neumřou, nebo to, že to nestojí 100 tisíc, tak já mu to dovolím, protože uh, za mě, pokud ten průvodce bude nadšený a má jako entuziasmus, tak dokáže strnout i ty lidi a není pro mě podstatné, že tam nebyl, nebo že nezná jazyk, nebo že nezná historické fakta. A je strašně důležité, že my to tak máme prezentováno, že ti lidi ví, že prostě jedou někam, kde třeba jsme nebyli. A my to máme jako naopak benefit, pro nás je to přidaná hodnota. To není si... jako negativum. Teď se musím zeptat, co jsi zatrhnul? Co bylo, co bylo už moc? Jakože paradoxně nic, co by nebylo zrealizovatelné, ale spíše, co mi nesedilo do portfolia. Třeba, nevím, měli by se mi Kilimanjaro uhorov v Africe, protože je to strašně komerční a jezdí tam prostě strašně lidí, tak to se mi třeba nelíbilo, protože mi to přišlo, že to není hodno našeho jména. Jo. Takže nebylo něco spíš jako z toho bezpečnostního, aby tam lidi neumřeli? Jako byly nějaké věci ve smyslu, hej, teďka tam je Marburg, což je horší než ebola, to není dobrý, ale prostě jednou tam pojedeme, až to třeba opadne, ta uh, epidemie. A nebo mm, Sudan, že jo, začala občanská válka, ale mm, myslím si, že průvodci velmi rozumí, že jako si vyberou spíše něco, co je pod jejich limit. Že by přestřelili mm -hmm. něco, na co nemají. Takže Protože... soustředíte se na to, vyhodnocujete ty rizika politické, zdravotní? Na 100%. Máme krizového manažera, s kterým komunikuju. V případě já sám sebe považuji za celkem znalého člověka, takže já si jako na studiu a nepustil bych vypravu někam, kde je nějaké riziko teďka nemyslím přírodní, jo, protože prostě hory jsou nebezpečné sami o sobě, ale třeba politické rizika považují za méně ovlivnitelné než nějaké přírodní. A politické rizika jsou hůře vnímány jako mezi lidma, když se něco stane, než když někoho zasype, já nevím, lavina. Jo, protože to je jeho biznis, ale když pojede do státu a do Syrie jo, a tam ho prostě zastřelí, tak tě že ti lidi dělat děla to špatné jméno značce. Mm -hmm. Tak jo. <coughs> Super, díky moc. Já myslím, že... já myslím, že vypalíš ještě svůj ne, quick ne. shooting. No tak uh, můžeme, můžeme. Máš tak. něco napsaného? Mám něco napsaného, něco já, jsem vymyslel. Já taky. Uh, tak teda. Hele, uh... my máme takovou uh, Tomovou oblíbenou hru a hmm. to je, že na tebe pálíme slova a ty říkáš, hmm. uh, co tě tím napadne za nějakou asociaci nebo uh, nějakou rychlou reakci. A jedním slovem nebo větou? No, jak to cítíš. OK. Čím kratší, tím lepší a čím rychlejší, tím Eko lepší. Jako nesmí, nesmíš se rozkecat na dalších okay. jako pět minut. Okay. Já se zastavím, já budu mávat, když tak. Mm -hmm. Jo, tak já začnu. Mm -hmm. Expedition Club. Love Brand. Chorvatsku. Superlezení. Vize. Uh, nevím. Podnikání. Zábava. Motivace. Hory. Výzva hory. A cíl a vrchol? Uh, hory je, nemůže ještě. Jediné byste. možné řešení. <laughs> a Maraskoslezský kraj? Domov. Super. Krása. Tak Teď jo, jim? měli přátelé, měli jsme zde zajímavého hosta a všichni, co jste slyšeli, tak opravdu můžete žít tady, můžete se vrat, vracet, mít firmy různě po republice, možná po světě, možná v příštím díle si povíme, jak i tu firmu tady stáhnout zpátky. A taky, díky... můžete, taky můžete jedna vodu do Jižní Ameriky. Přesně tak. Díky. To už je bohužel plné. No, ne, tak za <laughs> tak, ne. tak jo, díky moc a mějte se hezky. Díky. Ahoj.